Kulatý stůl z novináři akce Trigemy, kterou pořádáme jednou za 3 měsíce. Na této akci prezentujeme naše data o pražském rezidenčním trhu, o jeho vývoji a predikujeme jeho další chování. Na dnešní akci Kulatého stolu jsme prezentovali data prodejů bytů na pražském rezidenčním trhu za rok 2013, kdy jsme prezentovali to hlavní číslo, a to, že se prodalo 5033 bytů. Další důležité číslo je, že zásoba volných bytů se nám zase snížila a je necelých 6000 bytů. Stav rezidenčního trhu je velmi uspokojivý, protože prodej 5000 bytů znamená zhruba 8% nárůst prodejů proti roku 2012. Snažíme se nabízet byty v nízkoenergetickém standardu tak, aby byly kvalitně postavené a aby hlavně byly levně provozovatelné, to znamená měly co nejnižší provozní náklady. Proč Kulatý stůl z novináři pořádáme? Je to především proto, abychom médiím nabídli data, které jsou podle nás velmi reálná, aby média dokázaly s těmito daty pracovat a aby si dokázaly dobře vyložit. Proto ten stůl pořádáme, protože edukační schopnost opakovaných akcí je na vysoké úrovni přidané hodnoty a my potřebujeme, aby média odborně rostla a této problematice rozuměla.